Nemusíme si nic bát, protože jsme tady ve studiu a tady studiu. Tady v sále a tady jsou všichni naši kamarádi. A když ho budete nastupovat, tak se říkte z nějakého kamaráda. Někdo spí a někdo vstává, poskytíte tak a bůh, noční hůra stýdne máva, a tak si potvrdíte šířej divný kuty, a boj, boj, boj a krýlej, na se to kouže jí kolé, a tak většinou hlavu chová, bej, když nosy dání, hůří brání, bání, tím strašně zlem se mu. Jsi dobrá.